Ahoj. Ale tak chytu. Jdeme. Pojďte. Pojďte. Kdo uteče, vyhraje. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Nějaký žabák po vás jde, utečte. Mám tě. Uteč. Tak dělám. Jo. Dobrý. Kouknu. Dobrý. Musíš dávat pozor, Adamku. Dobrý, to se stane. A pojďte. Jaký budeš prskat? Adi, pojď sem, já ti něco řeknu. Až poběží okolo, strejdej ho, pošimrej na krku, jo. Pošimráš ho na krku, strejdu, jo. A uteč, honem uteč. Volná hromada. Dlouhý, široký, abyste to zrakli. Musíte běžet po stejném směru. Správně, perfektně. Upaluj, nebo tě Ada chytí. Ada tě chytí. Ada tě chytí. Tak chyť Adu. Chyť ho. Uteč, Adi. Jo. To byl útok. Hele, ukaž, jak si veliký. Umíš, jak si veliký? Takhle? Pojď taky mu ukažit. A ukaž, kde lítá letadla. Kde? Ale, našel jsem tu takový dva valunky. Pojďte sem. Máme tady nějaké dvě děti malý? A je. Koupili jsme na vlasy? Jo?